A já jsem Maky a vítám dneska se u dalšího Robloxu s Vandou. Čus. A dneska tady máme takový netradiční video, u mě je to poprvé. Budeme si vybírat, kdo co si prostě vybere, jestli to nebo to. Kdo by spíš. No, jakoby jo. Teďka jsem si snížila zvuk, protože to bylo celkem nahlas, jak se tady pozabíjeli santové a elfové. Moc si nejsem jistá, jestli budeme mít s Vandou jako odlišný názory. Možná jo, v něčem, ale většinou si myslím, že to bude spíš, že bude mít stejný názor, takže uvidíme podle tohohle videa. Já myslím, že to bude třeba i něco odlišného, už jenom kvůli tomu, že to budou prostě takový kravinky. Co bys si vybrala třeba teď? Teď bylo téma, jestli chceš být elf nebo Santa. Elf. Já bych spíš šel do toho Santy třeba. Fakt jo. A já bych třeba chtěla mít takhle ty špičatý uši. A právě docela vtipný, že zrovna tady teďko to bylo, že právě jakoby, že jsme šli proti sobě, jakoby v podstatě ty dva můj týmy, bože, jo. Ta hudba je nahlas. Jdem si vybírat první. Jo. Jestli chceš být bohatá nebo slavná. Já to říkat nebudu, jo. Něco si vyber. Okej. A já nevím, až to budeš mít vybraný, tak říkám. Teďka jsme šli, že jo, pana bohatýho jsme dělali obíčko. A dokonce jsme se teďka koukali i na film sám Doma a bohatý. Jo. Tak to jsme měli celkem ty. Maky! Ty bys jako šel jako bohatý, jo. Víš proč? Protože když jsi bohatá, tak jsi i slavná. No a když jsi slavný, tak jsi i bohatý. No ne, to není nikdy tak. Většinou jo. Není, přece jenom když jsi slavná. Ale nikdy ani nevíš, že někdo je bohatý, chápeš, že ty něco zdědíš, jsi bohatý jako prase, no. Ale nikdo to neví. Jasně, ale když budeš do něčeho potom investovat, tak už potom budeš jako slavná. Ne. No to je jedno, ale prostě já to beru tak jako, že když jsi slavná. Tak jsi bohatá. To ne, protože ta sláva nikdy přece negeneruje ten zisk. Jak to, že ne? Já nevím, no to je jedno. Když jsi prostě modelka nebo model, jsi slavnej, bohatej. Když dobře. Jsi filmová hvězda, nevím, někde na někde v háji, tak prostě to stejný. Jenže když jsi bohatej, dobře, tak no. Málo kdo to ví. Fajn, dobře, no tak prostě jenom to investuješ, jinak. Ale vlastně se nikde moc neukazuješ. Dobře, já že to bereme jinak, ale myslíme to vlastně stejně. Ne? Jo, ale jenom já to mám lepší. Dobře, jinak, chceš mít, nechceš mít žádný oči, anebo žádný uši? Ještě těžký. Já vím, já to mám hotový už. Protože, já nevím, zrovna to mě přijde takový jakože asi lepší, nevím. Já nevím. Co bys teďka, dala? Jestli ty jsi naproti mě, tak mě jako fakt. To ne. Jako, já jsem to vzal v tom stylu, jakože radši bych neměl uši, protože aspoň tě můžu vidět. No. Ale ano, nemůžu tě slyšet. Ale jako, zase jako když prostě, já nevím, nevidíš, tak jako, já nevím, co říct, máš, já si myslím, že když nevidíš, tak to máš daleko složitější, než kdyby si neměla uši, no. Jo, dobře. Nevím, je to taky prostě těžko říct, oboje má svoje nevýhody a oboje no, hodně špatný, no. Má to svý nevýhody, jako vždycky se vám něco zlepší a něco, jako něco nemáte a něco se vám jako díky tomu jako zlepší, jiný jo. Jako smysl, takže. A tak či tak oboje je špatný. Furt jinak léto, nebo furt zimu, jo. No. To je těžký. No tak si tam máme jasný. Ježíš, já jsem se změnil. Maky. Až to uvidíš, do čeho se změníš, tak to bude fakt hustý. No já to vidím. Jo, a počkej, jestli jsme stejný nebo ne, teď se na to zvědavej. Počkej, kde seš? Já jsem modrej. Ne, můžete mi říct, proč se vždycky vybíráme to opačný. Já nevím, prostě jak na schvál, kdyby to bylo. No mě chtějí zabít zmetci. Já nikoho nezabijím, já jsem hodná. Dobře. Jako, musím říct docela jako vtipný, že vždycky to takhle mám, že já jsem sám. Já chci zůstat naživu, víš, protože já chci mít ten tvar. Jo, to nebudeš mít tenhle tvar. Proč myslíš? Myslím si, že ne. To mi, nech mi to, já to, to chci to je v jiným, podle mě tady to není, je to v jiným to nebo to. Hele, uvidíme no, schválně, 7 sekund, já jim budu aspoň zdrhat, aspoň jsem jediný, kdo přežil. Okej, okay, jinak můžete mi říct, proč si vybíráme vždycky to opačný? Já nevím, ale je to fajn, no tak nezůstane ti to, ale je to fajn, ne? Že ne. Jako, počkej, vlastně to není fajn, vlastně v tom případě nemáme nic. My se vlastně neznáme. Nemáme nic společného. Jo. To je hodně špatné.
Tak uvidíme třeba jako do budoucnosti. No, a pak, sakra, tak rozchod. Ne? To bylo už možná i rozvod. Ježišmarja. Brookhaven nebo Adopt Me? Já nevím. Ono je jedno a to samý, takže já nevím, já si dám asi ten Brookhaven, protože fakt jako... Vyberu si to stejný, ať máme něco stejného. Já jako fakt ten, to Adopt Me lidi, fakt sorry, ani jeden z nás to nemáme rádi, takže pro nás to je kravina. Já nevím, o co tam go. Brookhaven je v podstatě jedno a to samý, ale myslím, že tam nemáš jenom ty pety, víš. Aha. Ale jak vidíš, většina lidí dala Brookhaven. Já znám jenom Adopt Me, takže... Hele, oboje dvoje jsou roleplayový minihry. No, tak to bych nehrála. No, já taky ne. Pardon. My jsme to hráli jenom u mě na kanále, jenom kvůli tomu, že jsme říkali, že hele, bude to aspoň jakoby sranda z toho, takže... Vlastně jsme si to dělali celou dobu jenom legraci, no. No, vůbec. Nevím. Maky, co bys máš za zbraň? Já? Váleček! Já taky, proč máme všichni váleček a pak někdo má nožík? Já nevím, to asi díky tomu, že to má asi větší level třeba. Ne, já už to vidím, ty máš vedle weapon shop. A ty si můžeš za ty peníze, co jako si v podstatě vyděláš díky tomu, že jako něco takhle tady hraješ, tak... Jasně, jak si můžeš koupit i něco lepšího. A nebo, počkej, teď jsem nic nedostal třeba, jo. Zbytečný. Taky zajímavý, že... Proč jsem nedostal peníze teď, to je divný. Možná to je na to zabíjení. Je to taky možný. Možná, nevím. Nebudem to radši nad tím přemýšlet a uvidíme, co bude teďka. Víš, co je ta hudba, tak to je rádio zase, jo? Jo, já vím. Nevím ti ty lidi. Jenže já to předtím měla strašně... Na hlas. Hide nebo seek. No, buď se schovávat nebo hledat. V hide and seeku. Teďka podle mě budem taky každý na jiný straně. Já jsem si vybral už. No já taky, budem na jiný straně. Myslíš? Jo. Proč myslíš? Myslím si to. A můj to radio, to je fakt otrovný. Jo, jsme. Jako vážně, Maky. Mě celkem baví hledání. Ale to není fér. Jako, schovávání je taky fajn, ale je to spíš takový to, že jenom... Někdo všichni jenom po tobě. Jakoby stojíte a čekáte, že to není takový to prostě... nějaká ta akce, že většinou tam prostě si čupnete a prostě jenom čekáte, jestli jo, najde mě, nenajde mě. A to hledání je prostě takový o té akci, že jo, našla jsem někoho, máte z toho asi větší radost, bych řekla, teda já aspoň. No tak jako ještě aby ne, no. No jasný, a to radio fakt otravní, mám teďka teda vyplý zvuky, takže teďka momentálně fakt nic neslyšíte. Já taky ne, což je, aha, super. Ale tak tady nic není ani. Za nějaký jiný zvuky. Jo, teďka už to zase vypnu. To je úplně na prd, nechám, proč ty rádia tam dávají. Nebo když už, tak proč to tak nahlas? Já mám teda sluchátka výjimečně fakt na hodně. Počkej, a ty to můžeš použít jen každý 4 minuty. Tak dobrý, jeďko další 4... Aha, moc se to někdo vzal. Ten stejný. Jo, fudement. Tak teďka si to už uslumím u sebe a pak uvidíme, jak to bude znít u vás. Jinak tady na Play, Roblox, Watch ty krásy. Vyber si, jestli chceš hrát Roblox nebo koukat na televizi. Možná půjdu sem, protože omlouvám se, kdo si myslel, že budu spíš tohle dělat, nebo to druhý dělat, ale já jsem takovej ten lenoch. A no, jako, takže Makina kouká na televizi, jako to jasný. Já koukám na televizi, jako Roblox mám strašně ráda, ale třeba jako sama bych to nehrála, že jedině s někým. Takže radši když půjdu sama, tak se půjdu koukat na tu televizi, rozvalím se na tu sedačku či gauč, znáte to, a pak u toho usnete většinou. Teda já aspoň, hele, můžeš mě nechat? Ne. Ale zabil takže... jsem tě a dostal jsem $50 za tebe. Ok, já jsem dostala 25 XPček, takže já jsem radši spíš pro tu televizi, no. Já jsem si dal pár ten Roblox, přece jenom, já nevím, já moc teďko poslední dobou nekoukám na tu telku, no. Já teda moc taky ne, ale když už něco jako dávají a vím, že jako během toho celého týdne, co mají dávat, tak se vždycky jako kouknu zpětně a je to prostě žužový a pak vlastně, když se na něco koukám, tak strašně úplně pozoruju na Vaškovi, že absolutně nemá pointu ohledně těch filmů, na co já koukám. Má strašnou sekeru ve filmech. Tak můj to většinou jsou starý filmy, no. Být zombík, jo, počkej, jo, být duch. Mám. Já jsem trošku morbidní. Takže jsi zombík. Jo. Tak to jdem proti sobě. Už zase, tak jo, teďka se výjimečně teda dostanu do toho třískání. Samozřejmě jsem hned umřela. Vlastně za ty killy dostáváš ty peníze, no. No jasný. Jinak...
radši bych byl duch, kvůli tomu, že můžeš někoho aspoň špehovat, ne? No to sice jo, ale jako jsi nehmotnej, což jako zombík můžeš vraždit lidi. Ano, teda neber to tak, vlastně že bych chtěla jako... chuť vraždit lidi, jo? Já radši bych byl, chtěl být duch z toho důvodu, že vlastně můžeš šmírovat a... To bude tím, že je asi no. kluk. Jo! To je asi ono. Já spíš teda, já zbožňuju filmy se zombíkama a takhle, takže radši bych byla teda ne se státním zombíkem, ale v tomto případě z těch dvou bych byla asi radši zombík. Chápu, ježma, Xbox nebo PlayStation, no tak to je jasný, že jo, Máky? Jo. Dobrý, všelknou se shodnem. Jo, myslíš? Máky, no, to mi neříkej. Já teďka koukám, ty ma, kde se objevíš. Máky! Já nevím, jaký máš totiž ksicht. Ale to tam není vidět stejně, myslím. Není? Dobrý! Jo, byli jsme vedle sebe. Se, už jsem si říkal, tyjo. Já my máme nějaký zbraně, pistolky. Jo, nějakou, trošku to vypadá jak nějaká ta brokovnice. Taková divná. Vypadá dobře. Ale jo, už jsem si právě říkal, tyjo, Makino, neříkej mi, že jsi šla do toho zeleného týmu. Xbox, tyjo, co hraje na Xboxu? My Xbox nemáme. No ale dřív. No měli jsme, no, ale já jsem tam vlastně na tom neměl co hrát, protože všechno je na počítač. Já moc taky jsem na tom Xboxu nehrála. No vlastně poslední době ten Xbox je pak jaký zbytečný, protože na tom vlastně nemáš co hrát, když to máš na počítači. Tak většinou my jsme taky vyrostli na PlayStationu se vám. No. Jako od vývoje PlayStationu, tak jsme byli na PlayStationu. Určo. Takže tak. Ok, jdem dál. Ještě nevím, co už uvidíme. Bude. Uvidíme, co tam bude teďka. Zatím jako je fajn, co se mi líbí, že tam jsou jakoby jednoduchý ty, co si máš vybrat, jakože to není prostě strašně dlouhý nebo tak. A zároveň to je úplně každý od jiného soudku, že to není furt na jedno koupit to. Ty krásu, teď nevím. Počkej, já tam ještě nejsem. Bejt u phone nebo robot? Tak to je snad jasná věc, ne? Ty chceš být u phone, ne? No jasný. Tak já jsem robot. Vážně jsme se shodli jenom zatím v jedné věci? Jo! Ve dvou. Ale čiže jak vypadáme ty roboti, ty jsou hustý. Ale ty mimozemštěny jsou tak dobrý, ty ne, oči. To já nejsou. Bych chtěla být mimozemštěn zaručeně. Proč? Ty už ne. Vlastně seš mimozemštěn, ale. Protože vlastně když poletíš někam jinou planetu, tak seš mimozemštěn. Jsem žena, jsem z Marsu, takže jsem mimozemšťan. Sakra, no fuj. Koho jsem si to přived domů? Ne, ty jsi mě zabil. Nevadí. Nevadí, dáme si ještě teda jednu, nebo či dvě, naše rozdělení osobnosti. Ano, a lidi, pokud byste chtěli pokračování, můžete samozřejmě hodit like a jako napsat to do komentu, že jo? Jo, samozřejmě. Protože to tady jako vypadá, že to tady bude hodně, tak jako aspoň se o nás něco dozvíte. No, že se vlastně absolutně jako nedoplňujeme. Jo, a vlastně... vlastně jsme protiklady, jo, to sedí. Přesně tak. Tak uvidíme teďka, co máme teďka výjimečně... Ne, já už tam chtěla jít a ono se to teprve odpočítává, to je úplně nejvíc na prd. Hrozná zdržovačka, jinak no. Teda samozřejmě tady se dá... Už zase říkám slovo samozřejmě, už jste si zase toho všimli? Ne. Já jo. Hele, be a Taco Bell, nebo cake. Taco Bell je taco, takový to klasický, že jo, nebo cake, no to je no, asi jasný. Myslím, že v tomto se asi maky shodneme, myslím, že jsem vedle tebe. Jo, seš vedle mě, už tvůj ksicht poznám. Ale jsem zleva nebo zprava? Ode mě si zle, zprava. Ne, sakra! To je taková ta minuta ticha, jestli tam fakt jsem. Nejsem. Já bych to tady ukončila, koně si mě zabijte. Já bych to tady ukončila, doufám, že se vám to líbilo, mě moc. Je vlastně třetí věc, u kterého jsme se s Vendou shodli, což jako fajn. Nebo konečně. Není, to asi záleží na vás, rozhodněte to v komentářích. My se uvidíme dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.